Zabijte ho! Willkommen, wenn Sie aus lange Reisen zu kommen. Hansi, Hansi, to jsou Češi. Češi to jsou. Ach so, Čechy, genau. A jo. Buďte pozdraveni, kdo zblízka i stáli. Skladnou ti chest za opovážlivost jste přibili. I ty buď pozdraven, Heinrich. Přítel můj, drahý. Nějak málo. Je to snad euro? No což, co v jiných krajích almužnou zvol, v tomto zřejmě díky inflaci bohatstvím se zdá. Nyní na moje znamení tambor započne. Bůh buď milostiv vašim duším. Milost nebude ani požadována, ani udělována. Vidíte, ale přesto vidět,
Kdy je čas se rozloučit, Adorea, Šermíři Olomouc!